Tady jsou epizody Simpsonových, které byly opravdu strašidelné a nebo temné. První epizodou je Bart of Darkness. Díl, který začíná velmi odlehčeně, ale postupně se stává čím dál temnějším. Epizoda začíná během obzvlášť horkého léta ve Springfieldu. Simpsonovi se snaží ochladit v plavkách. Používají několik ventilátorů a dokonce se pokoušejí využít ledničku jako klimatizaci, ale nic z toho nefunguje. Teprve když Bart a Lisa uslyší zmrzlinářské auto, začne se v nich probouzet naděje. Ta je však rychle zmařena, když zjistí, že v autě žádná zmrzlina není. Naštěstí se objeví pojízdný prodejce bazénu, ale i to je jen krátké pokušení, protože je k dispozici pouze na jeden den. Bart a Lisa se vrátí domů s novým požadavkem na svého tátu. Chtějí bazén a pokud ho nedostanou, čeká Homera velmi otravné léto. Po sehnání materiálu a poté, co z něj Homer nejprve udělá stodolu, mají Simpsonovi konečně vlastní bazén. A netrvá dlouho, než si to všimnou ostatní děti ze Springfieldu. Během jedné z bazénových party vleze Bart na střechu svého domku na stromě, aby promluvil o bezpečnostních pravidlech. Ostatní ho povzbuzují, aby skočil a Bart okamžitě souhlasí. V tu chvíli Nelson vykřikne: "Je ti vidět epidermis." Bart se rozptýlí a místo skoku do bazénu spadne z vrcholu domku přímo na zem. Výsledkem je zlomená noha a žádná naděje, že si po zbytek léta bazén vůbec užije. Další den vidíme Barta sedět vedle bazénu a sledovat, jak si ostatní děti hrají. Prosí je, aby se mu podepsali na sádru a dokonce se ptá Milhouse, jestli by s ním na chvíli netrávil čas mimo bazén. Jenže všichni jsou příliš zaneprázdnění plavání. Dokonce i Lisa, které je jeho líto, je nakonec přitahována zpátky k bazénu, představou, že si konečně našla kamarády. Bart začíná trávit čas sám ve svém pokoji a všechny označuje za zrádce. Chvíli se dívá na televizi, ale rychle ho to omrzí. Když příště Marge a Lisa uvidí Barta v okně, zamávají mu. Je však jasné, že Bart se začíná izolovat a chovat podivně. Lisa přijde zkontrolovat, jak se má Bart. Bart trvá na tom, že je v pořádku. Dá mu dalekohled a odejde. Bart ho však téměř okamžitě začne používat. Nejprve pozoruje hvězdy, ale toho brzy přestane bavit. Potom začne sledovat lidi v jejich domech, ale ani to mu nepřijde zajímavé. Když už chystá dalekohled odložit, uslyší ženský výkřik. Podívá se znovu a spatří Neda Flanderse, jak panikaří a říká: "Zabil jsem jí." Bart si nejdřív myslí, že to určitě není tak, jak to zní, a jde spát. Uprostřed noci ale probí zvuk lopaty narážející do země. Podívá se dalekohledem a uvidí Neda Flanderse, jak kope hrob a označuje se za vraha. Bart začíná být přesvědčený, že Flanders možná zabil Maddie. A kdo by se mu vůbec divil? Druhý den ráno zaslechne Roda a Toda, jak si povídají se svým otcem o tom, že jejich maminka je s Bohem a že za ní jednou půjdou také. V tu chvíli je Bart naprosto přesvědčený, že se stal zločin. Snaží se to říct rodičům, ale ti mu nevěří. Mezitím děti opustí Lízu i její bazén a odejdou za lepším bazénem jinam. Lisa se jde Bartovi omluvit. Bart jí řekne, že ji odpustí, pokud se vplíží do Flandersova domu a zjistí, co se děje. Lisa neochotně souhlasí. Když otevře ledničku, najde pytel s nápisem "Lidská hlava". Naštěstí zbytek nápisu byl zmrzlý, takže ve skutečnosti šlo o hlávkový salát. Jaká náhoda. Protože nemá žádný skutečný důkaz, pokračuje v hledání v horním patře. V té době se Flanders vrací domů se sekerou. Bart nemá žádný způsob, jak Lisu varovat, a tak se navzdory bolesti začne vydávat k Flandersovu domu, přestože musí chodit se zlomenou nohou v sádře. Lisa se mezi tím schová na půdě, ale Flanders ji následuje a zvedne sekeru nad hlavou. Lisa i Bart začnou křičet, jenže Ned si sekeru pouze ukládá na její místo. Zmateně se zeptá, co se děje, a celá pravda vyjde najevo. Maddie nikdy nebyla mrtvá, byla celý týden na biblickém táboře na venkově. Ned se přizná, že skutečně zabil Maddiny oblíbený fíkus a pohřbil jeho zbytky. Bart namítne, že slyšel ženský výkřik, ale nikdo nekáže vysvětlit, odkud se vzal. Až když policie vykope mrtvý fíkus, zjistí, že právě tehdy se ozval podivný zvuk, který Bart považoval za výkřik. Nakonec tedy nebyl nikdo zavražděn, ani sekerou a ani žádným jiným způsobem. Bylo to celé jedno velké nedorozumění způsobené nešťastně načasovanými objevy přes dalekohled a myslí chlapce, který byl až příliš izolovaný od svých přátel a rodiny. Teď se vrátíme až do první série k epizodě Some Enchanted Evening, která si porává se strachem z toho, že se v našem domě objeví cizí člověk. Epizoda začíná jedním obyčejným ránem u Simpsonových.
Marge je duchem nepřítomná, zatímco zbytek rodiny se cpou snídaní. Uslyší školní autobus a vytáhne svačiny, které dětem připravila. Bart a Lisa si všechno místo nich vezmou peníze z její peněženky. Homer si uvědomí, že jde pozdě do práce a začne ve spěchu hledat své věci. Když se vrací ke dveřím, Marge se nakloní pro polibek, ale Homer si místo toho vezme její kávu a dopije ji. Krátce na to odejde a nechá ji samotnou. Za takové chování by si určitě zasloužil spát v poudě se psem. V rádiu běží reklama na rozhlasového terapeuta, který řeší problémy posluchačů živě ve vysílání. Marge zavolá do pořadu a svěří se, že se necítí být doceněná a že její manžel už není tak romantický jako dřív. Terapeut jí řekne, že jí Homer neváží a nechová se k ní jako k manželce, ale spíš jako k matce. Pokračuje slovy: musíte ho opustit, jinak se nikdy nezmění. Marge souhlasí, ale netuší, že Homer slyšel celý rozhovor v rádiu během práce. Po směně se raději schová u Očka, aby se vyhnul svému osudu. Očko se ho zeptá, jestli je v pořádku a zda nemá problémy v práci. Homer odpoví, že ho Marge opustí, protože je prase. Očko i ostatní štamgasti souhlasí, že je. Očko pak řekne: jsme prasata všichni, ale jednou za čas můžeme vylézt z bahna, opláchnout se hadicí a chovat se jako lidské bytosti. Společně vymyslí plán. Homer vezme Marge na večeři a na tanec. Koupí květiny a nakonec jí vezme do luxusního motelu na romantický večer. Homer odchází odhodlaný, koupí růži a bomboněru a vrátí se domů. Tam ho čeká velmi rozlobená Marge. Předá jí dárky a řekne, že ji miluje. Marge okamžitě roztaje a odpoví, že ho miluje taky. Potom jí představí celý plán na večer. Marge je nadšená, ale připomene, že bude potřebovat někoho na hlídání dětí. Společně zavolají do agentury na hlídání dětí. Nejprve je agentura odmítne, ale když zavolají znovu pod jménem Samsonovi, podaří se jim zařídit, aby k ním dorazila chůva. Netrvá dlouho a chůva, slečna Bocová, dorazí. Homer řekne Bartovi, aby jí pomohl se zavazadly, ale ona znervózní a řekne, že ji odnese sama. Když vezme Maggie do náruče, Marge řekne, aby okamžitě položila. Bart a Lisa mohou zůstat vzhůru a dívat se na pořad Šťastní malí elfové. Bart se s ní začne hádat a slečna Bocová se naštve. Řekne mu, že jí bude poslouchat, jinak mu něco udělá. Bart raději zmlkne. Jakmile však slečna Bocová odejde z místnosti, okamžitě zapne televizi a přepne kanál na pořad Amerika, nejhledanější a nejnebezpečnější zločinci. V pořadu se mluví o zločinci známá jako chůva zlodějka. Ta se dostává do domu převlečená za chůvu, sváže děti a následně rodinu okrad do posledního centu. Moderátor odhalí, že se jmenuje Lucille Bockovská a na obrazovce se objeví její fotografie. Je to jejich vlastní chůva. Bart a Lisa propadnou panice. Ve stejnou chvíli střih ukáže slečnu Bocovou, jak drží v ruce provaz. Děti se rozprchnou. Bart uteče do sklepa a Lisa běží do kuchyně, aby zavolala do televizního pořadu, který právě sledovali. Slečna Bocová jde dolů do sklepa hledat Barta, ale místo něj narazí na skříň plnou nakládané zeleniny. Bart se jí pokusí omráčit koulí na bowling, ale mine cíl a sám spadne. Poté najde Lízu schovanou pod stolem, jak se znovu snaží dovolat do televize. Když má obě děti svázané, pustí jim znovu šťastné malé elfy a začne prohledávat a ničit dům. To probudí Maggie. Ta se nepozorovaně proplíží kolem a osvobodí Barta i Lízu. Společně vymyslí plán. Maggie se má objevit před chůvou a nalákat jí do místnosti. Jakmile tam vejde, Bart jí udeří baseballovou palkou do hlavy, omráčí ji a sváže. Mezitím si Homer a Marge užili příjemný večer, plný večeře a tance a právě jsou v motelu, když se Marge rozhodne zavolat domů. Nikdo telefon nezvedá, proto se okamžitě vrátí. Po příjezdu najdou slečnu Bocovou svázanou. Rozvážou ji a automaticky předpokládají, že za všechno může Bart a jeho obvyklé zlobení. Dokonce jí zaplatí trojnásobek odměny, jen aby na ně nepodala trestní oznámení. Slečna Bocová poté rychle zmizí. Nejděsivější na celé epizodě je skutečnost, že nikdy není dopadena a zůstává na svobodě, takže může v budoucnu napadnout další rodiny. Další epizoda na seznamu je The Frying Game. Ta začíná tím, že Homer daruje Marge k výročí jezírko z Koi Capri. Netrvá dlouho a Marge s Lízou u něj začnou užívat klidnou meditaci, tedy až do chvíle, kdy se z jezírka ozve křik housenky. Homer se jí pokusí zašlápnout, ale zastaví ho agent z agentury pro ochranu životního prostředí. Ten mu vysvětlí, že jde o ohrožený druh známý jako křikohousenka. A teď je za ní zodpovědný Homer, protože se jejich zahradu vybrala za svůj domov. Rodina se o tenhle otravný hmyz začne starat, krmí ho, chrání ho před ostatními zvířaty a dokonce mu čte pohádky na dobrou noc.
Při jednom takovém čtení Homer omylem přimáčkne knihou. Housenka přestane křičet i se hýbat. Ve snaze zamaskovat, co provedl, se jich Homer pokusí pohřbít, ale přestěhnou agenti. Právě když to vypadá beznadějně, z knihy se znovu ozve křik. Je naživu. Přesto je Homer obviněn z pokusu o usmrcení chráněného hmyzu a odsouzení k veřejně prospěšným pracím. V další scéně vidíme Homera v dodávce rozvážející jídlo seniorům, kde si odpracovává svůj trest. Zastaví u domu, který vypadá jako strašidelný dům z hororu, a vejde dovnitř, aby doručil jídlo. Položí ho na stůl a otočí se k odchodu. Najednou narazí na starou ženu, držící sekeru. Homer začne křičet a uteče. Schová se do skříně, kde objeví kostru. Stará žena ho najde a vysvětlí mu, že kostra je halloweenská dekorace a sekeru používá na krájení velmi tuhých steaků. V takovém případě by možná bylo lepší ty steaky vůbec nejíst. Homer se uklidní, když mu nabídne své jídlo. A oba se dají do řeči. Na konci návštěvy se žena, známá jako paní Bellamyová, zeptá, jestli se na Homera může obrátit, kdyby někdy potřeboval pomoc. Poprvé mu zavolá přímo do práce. Požádá ho, aby jí posekal trávník. Homer souhlasí a dokonce požádá pana Burnse, aby ho na chvíli zastoupil. Netrvá dlouho a paní Bellamyová začne Homera zneužívat a využívat jeho ochoty pomáhat. Marge ho kvůli tomu konfrontuje i s paní Bellamyovou, jenže stará žena dokáže v Marge vyvolat pocit viny. A netrvá dlouho, než začne využívat i jí. A upřímně, kdo by se Marge mohl divit, že jí nelatila. Paní Bellamyová je oblékne do kostýmu služky a komorníka a nutí je obsluhovat sebe i své přátelé. Když po večírku uklízejí, zaslechnou z vedlejší místnosti její výkřik. Najednou najdou paní Bellamyovou ležet na podlaze s nůžkami zabrnutými v zádech. Vedle ní stojí muž, který drží její diamantový náhrdelník a následně uteče oknem. Paní Bellamyová nepřežije. Když Simpsonovi vypovídají náčelníkovi Wigumovi, vyjde najevo, že žena nedávno změnila svou závěť a odkázala Simpsonovým $50,000. V tu chvíli je jasné, že je hlavním podezřelým. Jakmile se tato informace rozšíří, nikdo s nimi nechce mít nic společného. V očkové hospodě se jim lidé vyhýbají a stejně tak v kostele. Dokonce kolem jejich domu jezdí turistický autobus, zaměřený na slavné vraždy. Policie prohledá jejich dům a najde Maggie s diamantovým náhrdelníkem. Nikdo jí z vraždy nepodezírá, ale upřímně řečeno, nebylo by to poprvé, co někoho zastřelila. Simpsonovi jsou zatčeni. Během soudního procesu nemají příliš silnou obhajobu, jsou sledáni vinnými a posláni do cely smrti. Marge řekne Homerovi, že přemýšlí o všem a o co přijdou. Neuvidí děti vyrůstat, nepoznají svá vnoučata a nezažijí všechny budoucí okamžiky svého života. Homer pak předstoupí před ředitele věznice a vezme všechnu vinu na sebe. Přijde den popravy. Homera vyvedou z cely a odvedou k elektrickému křeslu. Právě když ho připoutají, zazvoní telefon. Na okamžik to vypadá nadějně, když policista řekne: ne, pane guvernére, ještě není pozdě. Jenže žádná záchrana nepřijde. Vzkáže, že Homer po zásahu elektřinou alespoň hezky poskočí. Padne pokyn, spínač je stisknut a pak se ukáže pravda. Byl to jen žert. Homer se stal nejnovější obětí televizní show Frame Up. Odhalí se, že paní Bellamyová je ve skutečnosti Carmen Electra a muž z rovnátky byl také součástí celé inscenace. Homer je propuštěn a znovu se setká s Marge i dětmi. Je pochopitelně naštvaný, kdo by nebyl. Tato epizoda patří mezi nejznepokojivější díly Simpsonových a posouvá prvoaprílové vtípky opravdu příliš daleko. The Blunder Years ze 13. série začíná celkem normálně. Marge uklízí nákup a zjistí, že omylem koupila špatné papírové utěrky. Brzy ji ale zaujme maskot značky Burley. Natolik, že jí začne myslet, jak je drsný, mužný a přitažlivý. Homer si to všimne a začne žárlit. Když pak Marge dokonce napíše dopis společnosti Burley, je to pro něj poslední kapka. Ví, že musí něco udělat. Jde Flandersovým domů a zavolá Marge. Přestírá, že Chet Sexington? What the fuck? Model, který představuje maskota značky Burley, a oznámí jí, že přijde na večeři. I na tebe, Homere. Je tohle docela kruté. Bart a Homer si užívají Margino nadšení, zatímco se připravuje na příchod modela. Namaluje jeho portrét a dokonce rozvine papírové utěrky jako slavnostní koberec pro jeho příchod. Zazvoní zvonek a za dveřmi stojí Barney, převlečený za maskota značky Burley. Bart a Homer se začnou Marge smát, zatímco ona se cítí naprosto trapně. Lisa na ně za to okamžitě křičí, aby to Homer napravil.
vezme Marge a děti na večeři a následně na vystoupení hypnotizéra jménem Mesmerino. Nejprve se vybere profesora Franka, zhypnotizuje ho a promění v profesionální vizážistu, než ho vrátí zpět do jeho obvyklého špertovského já, aby dokázal, že hypnóza funguje. Poté se dobrovolně přihlásí Homer. Mesmerino ho přiměje předvést několik napodobenin, které jsou upřímně řečeno dost hrozné. Nakonec mu přikáže, aby se vrátil ke svému 20letému já. Zpočátku vše vypadá normálně. Homer si představuje, jak tráví čas se svými kamarády u starého koupaliště. Pak ale začne křičet a křičí dál. Dokonce i poté, co hypnotizér ukončí hypnózu. Nepřestane ani druhý den v práci. Upřímně je až překvapivé, že za tak dlouhé nepřetržité křičení nepřekonal nějaký světový rekord. Nakonec ho domů odvezou Lenny a Carl, protože v práci už nebyl schopný fungovat. Domnívají se, že ho trápí potlačená vzpomínka. Pomocí speciálního čaje na vzpomínky se pokusí tuto vzpomínku znovu vyvolat. Homer se vybaví výlet do přírody s Lennem a Carlem. Tam potkali Vočka, který je zachránil před několika šikanátory. Později se k ním Vočko připojí i doma, aby společně dali dohromady celý příběh. Vzpomene si, že tehdy nocovali pod hvězdami. Ráno se vydali ke kamenolomu, aby se zaspívali. Kamenolom byl vyschlý. Všichni se rozhodli, že do něj neskočí. Až na Homera. Vočko si myslí, že právě tento skok Homera traumatizoval. Homer si ale uvědomí, že se stalo ještě něco dalšího. Začne přemýšlet, proč byla voda z kamenolomu pryč. Všimne si, že potrub odvádějící vodu je něčem ucpaná. Pomocí klacku překážku uvolní. Voda se okamžitě začne vracet do kamenolomu a spolu s ní něco vyplave přímo Homerovi do klína. Je to mrtvé tělo. Rodina se ho snaží uklidnit, pak jim ale dojde, že Homer pravděpodobně narazil na oběť vraždy. Rozhodnou se záhadu vyřešit. Vrátí se do kamenolomu, kde Homer tělo objevil před tolika lety. Tam na ně narazí náčelník Wiggum a řekne jim, že viděl jejich auto u brány a myslel si, že jsou ztracení turisté. Nakonec se k jejich vyšetřování přidá a prohlásí se za velkého fanouška kriminálních případů. Nejprve se snaží tělo vytáhnout pomocí kotvy s lanem. Po několika neúspěšných pokusech dostane Marge nápad. Nakoupí několik rolí papírových utěrek, Barley a použije je k tomu, aby vysáli všechnu tu vodu z kamenolomu. Když je voda pryč, skupina na dně kamenolomu objeví kostru. Načelník Wiggum usoudí, že by měli prozkoumat potrubí a zjistit, kam vede. Na jeho druhém konci najdou poklop. Homer to otevře a na druhé straně je kancelář mistra Burnse. Wiggum okamžitě prohlásí Burnse za zatčeného za vraždu. Burns však vysvětlí, že tělo Smithers staršího skutečně hodili do šachty, ale nezabili ho. A jako důkaz má bezpečnostní záznam. Na záznamu stojí Burns před nouzovým ovládacím panelem. Přichází Smithers starší a v náručí drží malého Waylona. Smithers starší odvážně vstoupí do jaderné komory, aby zastavil havárii. Pokud to neudělá, mohl by být ohrožen celý Springfield. Podaří se mu katastrofu zastavit, sám však přitom zemře. Po jeho smrti se Burns ujme malého Smitherse. Dále vysvětluje, že tehdy byly utajovací operace v módě a proto tělo hodili do kanalizační šachty. Smithers mladší celý příběh slyší. Nakonec Burnsovi odpustí, že mu celá ta léta lhal, protože to podle něj dělal proto, aby ho ochránil před bolestivou pravdou. Tato epizoda ukazuje děsivé trauma z Homerova dětství, které mnoho diváků tehdy považovalo za velmi znepokojivé. Další na seznamu je epizoda Boy Scouts in the Hood, která je postupem děje stále podivnější a znepokojivější. Začíná obyčejným dnem, kdy Bart a Milhouse tráví čas v herně. Brzy jim však dojdou peníze a jsou vyhozeni. Proto si sednou ven před hernu a z nudy se navzájem bouchají do ramen. Právě tehdy jim k nohám přiletí $20 bankovka, kterou ztratil Homer. A rázem mají řešení své nudy. Zamíří do Quickie Martu a objednají si obří nápoj Super Squishy s extra dávkou syrupu. Sen každého dítěte. Apu tvrdí, že se o něco takového ještě nikdo nepokusil. Bart ale trvá na svém, po velkém úsilí a panice začne Apu nápoj připravovat. Po jeho vypití Bart i Milhouse propadnou obrovskému cukravému rauši. V jejich představách se všechno promění v muzikál ve stylu Broadway. Ačkoliv jejich hlasy nejsou zrovna muzikálové, písnička je překvapivě chytlavá. Celá scéna je z měsící montáže, hudebního čísla a halucinací vyvolávaných přemírou cukru. Bart se druhý den ráno probudí ve své posteli a na nic se nepamatuje. Lisa mu ukáže, že má na sebe uniformu organizace Junior Campers.
Bart si uvědomí, že se k ní musel předchozí večer přihlásit. Okamžitě začne přemýšlet, jak se z organizace vykroutit, protože nechce být považován za outsidera. Plánuje uniformu po škole vrátit. Pak ale zjistí, že členové Junior Campers mají během vyučování omluvenku na schůzky své hlídky. To už zní mnohem lépe, jenže schůzka není tak příjemná, jak čekal. Když dorazí, vedoucí skupiny Ned Flanders mu oznámí, že budou pomáhat s koupáním seniorů. Bart se okamžitě pokusí utéct. Při útěku je ale omráčen. Když se probere, jeden z chlapců mu zrovna poskytuje první pomoc a dýchání z úst do úst. Bart má Flanderse i celý tábor už plné zuby. Rozhodne se, že Junior Campers definitivně ukončí. Pak se ale dozví o odměně, kterou členové dostávají, kapesním nože. Flanders mu vysvětlí, že ho může získat pouze tehdy, když si přečte bezpečnostní příručku a složí test. Bart se rozhodne, že nepotřebuje ani kapesní nůž a ani Junior Campers. Cestu domů si ale všimne, že nůž má snad každý, kromě něj. Kromě gumového cvičného nože se naučí chytat divoká zvířata, což úspěšně dvakrát vyzkouší na Homerovi. A dokonce se něco dozví o přírodě a kempování. Na další schůzce oznámí Ned Flanders členům každoroční otcovsko-synovský výlet na raftech. Bart z toho není vůbec nadšený, okamžitě si představí, jak Homer všechno pokazí. Rozhodne se mu to říct, protože je přesvědčený, že Homer stejně nebude chtít jet, jenže dojde k nedorozumění a Homer nakonec souhlasí. Tohle je asi jediný případ, kdy Bart i Homer ve stejné epizodě zbytečně moc přemýšlejí. Homer a Bart jsou zařazeni do skupiny s Nedem a jeho synem Rodem. Netrvá dlouho a Homer ztratí mapu. A právě zde začíná nejděsivější část celé epizody. Skupina se vydá špatným směrem a místo po řece skončí na otevřeném moři. Ned říká, že musí bojovat proti proudu a vrátit se k břehu. Homer jim ale doporučí, aby se uvolnili a nechali se nést. Prý se nakonec dostanou tam, kam potřebují. Ve skutečnosti je to donese ještě dál od pevniny. Po několika hodinách Homer prohlásí, že jsou ztraceni. Čtveřice zahledne Racka. Ned nadšeně oznámí, že jsou zachráněni, protože raci létají na moře jen tehdy, když se chystají zemřít. V zápětí Racek spadne do vody a Homer předvede své slavné woohoo. Poté pokračuje v ničení jejich šanci na přežití. Sní všechny zásoby jídla, vyplýtvá veškerou pitnou vodu a dokonce světlicovou pistoli zastřelí záchranný vrtulník. V tu chvíli už se zdá, že je všechno ztraceno. Připluje hustá mlha. Všichni čtyři vypadají vyčerpaně, zesláblé a smířeně se svým osudem. Homer pak Bartovi řekne, že pro něj měl dárek. Vytáhne kapesní nůž. Následuje dojemný okamžik mezi otcem a synem. Ten však okamžitě zničen, když Homer otevřený nůž upustí a propichne jim raft. Naštěstí všichni ucítí vůni hamburgerů. Díky Homerovi mimořádnému citlivému nosu seberou poslední síly a zamíří za vůní. Nakonec dorazí ke stánku Krusty Burger, který stojí na ropné plošině. Bart a Homer se obejmou a konečně dostanou jídlo, které tak zoufale potřebovali. A tím video. Další epizoda se jmenuje Boys of Bummer. Česky zmílená neplatí. Epizoda začíná tím, že Bart chytí míč. To je náplast za všechno, co mě v minulém i budoucím životě potkalo zlýho! Tohle Springfield poslalo do finále a Bart má znovu šanci vyhrát šampionát pro Springfield. Ale když Bart míč konečně chytí, tak ho omylem upustí. Takže nakonec prohraje celou hru. A lidi ze Springfieldu reagují až moc přehnaně a vybučí tohle malé dítě, které omylem prohrálo hru. Protože Springfield asi nemá nic jiného než jenom dětskou ligu. A kvůli tomuhle jsem se líčil? Házejte po něm pivo. Bart se snaží co nejrychleji dostat od rozbouřeného davu, běhne za stadion, kde mu náčelník Wiggum řekne, ať nastoupí. Ten ho ale místo toho, aby ho odvezl třeba na stanici, odveze zpátky do prostřed toho stadionu a začne všechny hypovat a začnou házet věci po něm. Celý Springfield tak začne šikanovat malé 10leté děcko. A i ten šéfík ho začne šikanovat a to Barta přinese až k těmto slzám. Níček, jsi horší než Dánovi zvratky. Mluvit s tebou byla moje životní chyba. A aby to bylo ještě horší, všude začnou objevovat grafity, kde je napsáno Nesnáším Barta Simpsona. A i na spícím Barnem. Všude je tak psáno, že Bart Simpson tady není vítán. Ten, kdo píše tyto grafity, nesnáší Barta nejvíc na světě. A není tím někdo jiný než Bart sám. Jasný, taky se nenávidím. Zas budeme kámoši. Skáč! Kdo to řekl? Další věc, Nenávidím kterou Barta. udělá, je to, že skočí dolů z téhleto věže. Což je prostě depresivní. A toho pošle až do nemocnice, kdy doktor řekne, že je nakonec v pořádku. A Marge vyleze, aby jim řekla, že tohle už zašlo až moc daleko. Oni ho ale ještě jednou naposledy se snaží schodit
A tak se snaží Marge a Lisa vyřešit tenhle problém. Mého zlatého chlapce tahle věc pronásledovat do konce života. Ale co s tím teď naděláme? Ten zápas už se přece vrátit nedá. Opravdu? Ale Bart má problém chytit tenhle míč. Znova a znova a znova. Ale nakonec, co vypadá jako, že to trvalo celý den i noc, tak chytne tento míč na 78. pokus. Jeho psychické zdraví není jedno to, co to odneslo v tomto seriálu. Odneslo to třeba i fyzické zdraví. A to právě v tomto dalším díle, kdy Bart nemůže přestat jíst a pak je poslán do hubnoucího tábora. Na základní škole se všude objeví ty automaty a Bart plně využije služby tohoto automatu. Epizoda The Heartbroken Kid, česky Požírač srdcí, začíná celkem nevinně. Základní škola nemá prachy a tak instalují všude ty automaty, aby si zajistili generaci věrných zákazníků, kteří budou jíst cokoliv oni prostě prodávají. A nikdo si neužívá tyhle automaty tak jako Bart, který si vezme pauzu od své zdravé diety a vezme si něco trochu horšího. Bez toho, aniž by myslel na nějaké negativní účinky toho, že jí pořád jenom nezdravé jídlo. Bart mu nechce dovolit jíst tohle nezdravé jídlo, ale když vidí jeho malý roztomilý obličej, tak prostě nedokáže odolat. Ale když se posuneme o 3 týdny dopředu, tak asi měla trochu v tu chvíli zatnout zuby a prostě mu to vzít, protože teďka je doslova z něho tenhle malý tlustý kluk. Jde domů jak jinak než na skateboardu, ale pod ním praská zem, auto ho hnedka rozbije a zažije menší infarkt. A tak jdou s ním teda k doktorovi, kde mu řeknou, že přece není normální, aby děti měly infarkt. Ale rodiče se začnou taky uvědomovat, že je něco hodně špatně a tak Marge nasadí Barta na tuhletu dietu. Barte, prosím tě, ber to varování vážně. Když se mě lidé ptali, jak se ti daří, říkala jsem aspoň, že je zdravý. Teď nejsi ani to. Ale Bart je Homerův syn a tak podvádí na jeho dietě stejně jako při testu. A když Bart přijde domů, tak pro něj připraví tohleto setkání a nejde to úplně dobře. Únosy! To nejsou únosci, to jsou profesionálně cvičení odchytávači dětí, co tě odvezou do tábora pro tlouštíky s ostrahou. Je Bart vhozen do kufru tohle auta a odvezen pryč do osobního pekla. Dávejte tlustěši, přestaňte snít po másle, vysněné kalorie jsou skutečné kalorie. To, že Bart skoro umřel a pak byl poslán do hubnoucího tábora, je docela temný, ale to, jaký metody používají v tom táboře, je ještě horší. Bart Simpson, mám jen těžký kosti. A smysl? Když se vrátíme zpátky domů, tak Simpsonovi stojí Bartův kemp tolik peněz, že u sebe musí ubytovat nějaké lidi, aby získali nějaké peníze. A pak taky Kolik stojí nocleh? Noc 1? Tady ty Němce. Zpátky v kempu, tady ten šéfík vezme Barta na velice dramatickou jízdu. A až tak dramatickou, že Bart nemůže ani mluvit. Nemohl bych... Napětí. Bart přijede ke svému domu a uvidí ten chaos. Německý baťuškáři? A Němci na něj hnedka dávají všechnu vinu. No, tak to je ten nenasytný štrudežrout, který je úplně zrujnoval svou nákladnou leď. Rychlá návštěva u Barta doma přesvědčí Barta o jeho zdraví, že by ho měl brát vážně. Tu noc jde okrást všechny automaty, kam hodil své peníze a vrátí je svým rodičům, aby u sebe už nemusel nechat bydlet ty Němce. To ne, kde teď budeme šikat naše moutra? V Disneylandu, tam si budeme utahovat z Goofyho. A jestli se z vás někdo ptá, jakože neptá, jo, Simpsonovi ví o tom, poslali Barta do hubnoucího kempu, ale Homera ne. A to je tam, kde právě na konci epizody Homer skončí. OK, ale teďka dáme Bartovi pauzu a zaměříme se na nějakou depresivnější postavu, jako třeba Vočko. Specificky na epizodu, kdy Vočko se snaží spáchat sebe, víte co. A pak začne chovat divně. Tahle epizoda se jmenuje Vočko pečuje o malou. Vočko úplně sám se jde podívat do botanické zahrady, stejně jako hodně lidí ze Springfieldu, ale je tam kapacitní omezení, takže někdo musí odejít. Někdo, kdo je to sám, je zahořklý, komu bylo už tolikrát ukřivděno, že když se mu ukřivdí znovu, tak to Vočko! Vočko si vybere radši, aby byl strčen z tohohle sváhu, aby cítil aspoň nějaký kontakt s lidskou osobou. Ironicky ho to ale nejspíš zachránilo od tohoto osudu. Ta kytka si prdla. Barte, květiny ne... Homer je asi stejně dobrý řidič jako pracovník v té jeho továrně. A tak zabrdí trochu moc a Maggie to takhle vymrští dopředu. A Maggie přiletí úplně celý most. Normálně by to samozřejmě znamenalo smrt, ale ona omylem spadne Vočkovi přímo do náruče. Uprostřed jeho pokusu o, víte co. Ten ošklivý pán dole je hrdina! Tohle projednou nebude depresivní a můžeme vidět Maggie, jak dá pusu Vočkovi. A to dostane z něho tenhle úsměv.
Pak vidíme tohle. Marge dá Vočkovi tenhle ten dárek. Něco mi spadlo do oka. To je jen střep. Tak, teď už jsou trochu seznámení, tak Marge nechá Vočka, aby pohlídal Maggie. Jeho zkušenosti s hlídáním Homera z hospody asi se budou hodit. Ale řekl bych, že hlídání dětí bude asi rozdílné než hlídání opilců. A tak se pokusí přečíst nějakou tu pohádku. Bílej králíček? Kočky, mašty a houbičky? To je skoro jako Playboy. Řekne si, že teda radši vymyslí něco, co je více pro dítě, nějaký příběh. A rozhodne se pro Kmotra. Ten kmotr si taky hraje se svým vnukem. To si strčí do pusy pomeranč, takhle. A takhle to chvíli pokračuje. A prásně dveřma za Annie Hallovou. Jakoby vyprávění tohle hodně násilného filmu nebylo dost creepy, Simpsonovi si začnou všímat, že Vočko je až moc ochranářský, co se týče Meg. Hej, tak pozor ty usmrkanče. Maggie se ta lopatička nelíbí. Jeho dárek k ní je malá replika jeho hospody. No nevím, jestli opilí panáčkové jsou hodný dárek pro dítě. Taky si to myslím. Věci neberou rychle hodně na obrátka, když najdou Vočka v rohu místnosti s Maggie. Ten se tam vloupal kvůli tomu, že Maggie brečela a to zjistil pomocí téhle kamery, což je hodně divný. S naší Maggie se už nikdy neuvidíš. A tak se musí vrátit zpátky ke svému životu, kde byl sám a chtěl se pokusit o vítěze. Vočko se přesto nemůže dostat a vidí její obličej úplně všude, i na zákaznicích jeho hospody. Vadilo by vám, kdybych vám pusíkoval bříška. A Vočko není jediný, který mu Maggie chybí, protože Maggie chybí Vočko taky. A když vidí tlustýho Tonyho napodobňovat tu scénku s tím pomerančem, tak se blíží ven. Maggie je pryč! To musel být Vočko. A tak se blíží k Vočkovi domů společně s policajtama. Koukají se zvenku a vypadá to, že Vočko jenom chová Maggie, takže to je úplně v pohodě. O panebože, on Maggie toho právě hodil do trouby. Šéfe, jen šunka. OK. Je to dobrý. Pohodě. Nakonec se ukáže, že Vočko neunesl Maggie a dokonce se nabídne, že jí pomůže jí najít. A přijdu na to, že ty gangstři budou v italské restauraci. Každopádně pro malinkou Maggie je to docela blbý, protože se objeví v téhle přestřelce mezi rivaly. Chudáček Maggie je přímo uprostřed té italsko-americké kovbojky. A Vočko vběhne přímo do prostřed, aby zastavil tento konflikt a dostane všechny úplně k slzám. Naposledy jsem takhle plakal na 3. pokračování Kmotra. A s tím je přestřelka u konce a celý díl končí na šťastné notě. Simpsonovi nechají Vočka, aby chodil za Maggie, kdy chce. Dobrý, tohle všechno bylo docela temný, ale možná bychom měli jít teďka něco méně kontroverzního. Jako třeba díl, kde se někdo z někoho vydává. Počkat, cože? Tahle epizoda se jmenuje Ředitel Skinner a Seržant Skinner. Někteří lidi, že tahle epizoda je mega znepokojivá. Taky říkají, že to je konec dobré éry Simpsonových. Epizoda začíná tím, že ředitel Skinner přijde a dostane tohle oslovení 20. výročí. A to, že se k němu Bart chová mile, není jediná věc na téhle epizodě. Najednou se z ničeho objeví tenhle pán, který říká, že je pravý Skinner. A ředitel pak přizná krutou pravdu. Já jsem podvodník. Tenhle muž je opravdový Seymour Skinner. Víte, hlavní důvod, proč je tahle epizoda tak strašně podivná, že prostě neseděla ke zbytku této show. A lidi věřili, že postavy jsou tím, čím se opravdu prezentují. Ale pokračujeme. Kdo je ten člověk, který říká, že je Seymour Skinner? Ředitelovo reálné jméno je Armin Tamzarian, který byl jenom hulvát, okradal staré babičky a Dali mi na vybranou. Žalář, vojna, nebo omluva soudci a té staré ženě. No, kdybych věděl, že je zrovna válka, tak bych asi zvolil tu omluvu. A jo, je to pravda. Ředitel nebojoval ve Vietnamu kvůli tomu, že by byl posedlý pravidly, nebo byl tak hodný, anebo takový podobný keci. Dostal to jako trest za to, že okrádal lidi. Seymour Skinner 3 dny předtím, než měl odejít do důchodu, zemřel. Nebo tak to vypadalo. Tak už řekněte, jak jste ukradl jeho identitu. A to je přesně to, co udělal. Dobrý den, já jsem... Seymoure, jsi to ty? Ano, Máti, jsem to já. A to bude jeden z hlavních důvodů, proč si hodně lidí myslí, že tohle to je nejtemnější epizoda. Protože ředitel Skinner je největší mamánek, asi mamánek bych to řekl. Protože proč by byl takový, kdyby to nebyla jeho skutečná matka? A tak teda Armin Tamzarian rezignoval ze svého postu ředitele a rozešel se s paní učitelkou. Dobrý večer, Edmo. Vím, že jsme chtěli dnes večer jít do kina, ale místo toho opouštím toto město. No, tohle byla trochu bolest sledovat, ale dobře. Taky celá jeho postava a póza se zhroutila, když řekl tohle těm dětem. Odpěstěte zbraní! Ale nikdo ostatní
nového Skinnera ani rád neměl. Ani neví, kdo to vlastně je. A pro ně všechny ostatní Armin byl reálný ředitel. Ve snaze se to napravit, Simpsonovi Edna a Skinnerova matka navštíví starého Skinnera a snaží se mu domluvit. Ty jsi můj pravý syn. Byl jsi mým synem díl než on. On mě nepotřebuje a já o něj nestojím. Koukej si pak dolů a vlez do auta. Ale to zanechává jednu otázku. Co se stalo s tím pravým Skinnerem? Buďte v klidu. Jsem si jistý, že obyvatelé Springfieldu přijdou na humanitární způsob, jak ho odsud odvést. Tak, aby se nikdy nevrátil. No, ale ve skutečnosti nemůžeme být si tak jistí, protože soudce řekne tohle. Jménem města Springfieldu vám tímto propůjčují jméno Seymour Skinner. A kdo by se o tomto incidentu zmínil, bude vydán právu útrpné. A tohle bude pro dnešní kratší video všechno. Doufám, že se vám tohle video líbilo, dejte like a odběr. Pokud těch lajků tady bude aspoň 2000, udělám další pokračování. Díky za pozornost a mějte se.